Ahoj, Maruška. No ahoj, broučku, co si dáš? Pivečko, šeráčka. Šeráčka? Šeráčka. Dobře. Jo. Děkuji. Zkoušela jsem schánět práci, samozřejmě to ano, a že jsem částečně invalidní, jsem omezená v některých věcech, jo. Takže jsem se ptala různě, práce není, protože tady je velká nezaměstnanost. Podniky se zrušily, Hedva se zrušila, Okal snižoval stavy, Břidličná, Kovohutě, takže tady je strašně málo práce. Rýmařov je na zaměstnanost špatný místo, je tady víc jak 13% nezaměstnaných. Už nějakou dobu jsem byla na úřadu práce, což se mi nelíbilo samozřejmě, jsem se nudila strašně. Ti uchazeči, kteří přijdou na ten úřad práce nebo na ten povinný briefing, který vlastně úřad práce svolává, tak podléhají pesimismu, jsou skeptičtí, nemají ani nějakou vysokou vidinu práce. V podstatě v regionu tady je to úplně nemožný. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. Začala jsem pracovat jako vedvě, zaučila jsem se tkadlenou, potom jsem šila kravaty nějakou dobu, dělala jsem v lese chvíli, v lesní školce pár let, takže kdo si co dá, miláčci. Potom v 91. roce jsme měli autonehodu s manželem, takže od té doby jsem byla asi 6 let plně invalidní a od roku 96 částečně invalidní, trvale. Při autonehodě jsem přišla o manžela, takže celou tu dobu jsem sama. Musíš chvíli počkat, pění to docela, jo? Od svého prvopočátku se zabýváme zaměstnáváním handicapovaných. I ve svých vlastních dílnách, i chráněných dílnách. Takže toto byla vlastně, to byly naše kroky, které vedly k vytipování těch uchazečů na 50+, kdy jsme tam měli začlenění i vlastně osoby se zdravotním znevýhodněním. Kdykoliv jsem šla na úřad práce, zeptala jsem se paní, která mě měla na starosti, vlastně jestli o něčem neví, jestli nemá nějakou práci, že? No a ona mi řekla tady o tom programu, takže jsem šla na to školení, na to sezení jejich, no a hned mezi prvními jsem se přihlásila, že bych měla zájem o ten plný úvazek, jako o tu práci. Paní Tomšová je zdáným příkladem vlastně úspěchu toho projektu, kdy jsme jim sehnali zaměstnavatele, který o ní i ve finiši stál. Co ti teda všechno přišlo? Jelikož jsem soukromník a mám úvěry, tak to znamená pro mě to, že si občas odpočinu a mám na Marotce pracovnici, tak jsem tady rok sám, tak mě to velice, velice pomůže. Těch podnikatelů je tady hodně, co žijí z ruky do huby s prominutím a nemají na zaplacení toho druhého člověka, když chtějí. Takže ten program je opravdu dobrý. Tento projekt byl financován, nebo je financován z Evropského sociálního fondu. No, pokud by ten program pokračoval, byla bych jedině ráda, když se to bude znovu opakovat, protože bych se do toho začlenila hned. Paní Tomešová je příjemný člověk a věděl jsem, do čeho jdu, takže tam jsem se vůbec nerozmýšlel. Já si myslím, že podle toho, jak je vysmátá, takže i ta hospoda tady prospívá mezi těma. Já tady mám vesměs důchodce, si myslím, že se začlenila do kolektivu a že jí to hodně pomohlo. Děkuju. Prosím. Já jsem ten typ, co potřebuje pořád běhat a něco dělat, jo. Nedokážu sedět na zadku, protože na zadku jsem seděla de facto 6 let, než jsem se postavila na nohy po tom úraze. A takže proto jsem ráda za každou činnost, co můžu dělat, že? Tak prosím, kocourku. Tak se mě líbíš. Že jo. Já vím.